This is number one. Super Show. Čeká katapult, žlutá koule, vystřelovací za 200 korun, takže jdeme na to. On-ride to nebude, ale off-ride. Už to natáčí normálně. Okay. Tak jo. Co se pouští, podělal si to nekrejt, jo? No, budou to natáčit. Já už natáčí? Jo, jo. Můžu vám jenom dát ještě brýle. Dobrý. Tady jsem. Attenzione!
Bomba. Jo, hned. Takže to byla atrakce Banji Koule. A užil jsem si to teda. Já taky, úplně jsem si vyzval hlasivky.